dedicate this record to John Wayne, Eddie Murphy, Alan Delon, Mickey Rourke, Woody Allen, Sean Penn. Svět máš na léna, že má tlustá parka, moje, to je umělky. Ne, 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 vás taky chcu. A co bys ukázat to takhle vykrosil o tom? Věřte už. Musíš jít na video, to si půjdeš potom Petrovi přehrávat. Ale můžu hrát, on má spravovat.